Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak bylo ohlášeno v našem programu, je opět po nějakém čase pan Josef Skála a já ho tedy volám, zdali se slyšíme a jak. Já tě slyším velmi dobře, Vladimíre. Děkuji za pozvání. Přeji hezký večer tobě i všem věrným posluchačům. Já ti přeji dobrý večer a doufám, že budeme mít zase docela zajímavé povídání. V programu jsem uvedl Stalina, stalinismus, ale dovolte mi, vážení přátelé, abych se Josefa Skály nejdříve zeptal na to, co v současné době bylo jako nejaktuálnější, a to je výměna ministra Adama Vojtěcha, který rezignoval, a okamžité jmenování pana plukovníka Prymuly. Josefe, jak ty se díváš vůbec na tuto výměnu? Je to už mezi náma osmý ministr, který od počátku, tedy za dva roky za tři roky této vlády je vyměněn. Jak vnímáš výměnu na postu ministra zdravotnictví Vojtěcha a jak bys ho hodnotil? Já, Vladimíre, hned se k tomu dostanu, a když dovolíš, učiním jednu doušku krátkou na jiné téma. Je to předminulou sobotu, co jsem byl znovu svědkem toho, že práce tvého nezávislého rádia vůbec není zbytečná, že přináší čím dál tím větší efekt. Měl jsem tu čest zúčastnit se setkání posluchačů přímo ve Velké Dobré. A to, co jsem tam řekl nahlas, bych rád opakoval i tady. To jsou lidé, jejichž vůle po změně dobíjí baterky každému, kdo tu změnu usiluje nějak organizovaně, nebo prostě víc než lidé, kteří musí chodit každý den do práce a zabývají se něčím jiným. Bylo to velmi povzbudivé a odnesl jsem si z toho skvělé dojmy, které opravdu, opakuji se, ale dobíjí baterky a vedou člověka k tomu, aby nic nevzdával a bojoval ještě mnohem víc. A teď k tomu, na co jsi se ptal, tak důvody odchodu pana ministra Adama Vojtěcha mohou být v zásadě dva. První, že chtěl odejít sám, a druhý, že mu bylo řečeno, aby odešel. Já si dokážu představit oba. Já jsem s panem ministrem přišel jednou náhodou do styku. Byl to pořad BBC v angličtině v Praze. Já byl jediný levičák, proti mě bylo asi 5 lidí z opačného pólu. Přijel jsem i štáb až z Londýna. A pan ministr Vojtěch tam vystupoval také jako jeden z nás panelistů. Osobně na mě zapůsobil dojmem člověka nezáludného, celku dobrosrdečného. Z očí mu vyzařuje v podstatě dobrota. Čímž nechci hodnotit jeho odborné předpoklady, protože zda měl nebo neměl být ministrem zdravotnictví. Kdo zná trošku jeho životopis, tak je zřejmé, že nějaké větší předpoklady pro tu práci nemohl získat, protože je vzděláním právník, zdá se, že i dobrý hudebník, a pro ten post ministra ho předurčovalo snad jedině to, že předtím zasedal, pokud se nemýlím, nedlouhou dobu v představenstvu či dozorčí radě, mám dojem, že Všeobecné zdravotní pojišťovny. Ano, ano. Ministr Vojtěch byl postaven do velmi hloupé situace, protože on musel přijímat rozhodnutí tváří v tvář oné koronavirové nákaze a samozřejmě za situace, kdy se tu vytváří nějaká pandemie strachu, obav a řekl bych utlumení kritických výroků na adresu těch či oněch kroků. V situaci, kdy tu začíná velká ekonomická krize, zcela nezávisle na tom, zda by se objevil koronavirus nový. A pan ministr tomu musel propůjčovat svou tvář. Je známo, že když se podařilo nějak se vyrovnat s tím prvním náporem, on byl stoupencem toho, že ta opatření není třeba nějak zvlášť rychle rozvolňovat. Byl, řekl bych, přehlasován, ale jeho názor nebyl rozhodující v tu chvíli. Dnes je to tak, že on odešel a někdo možná chce vytvořit optický dojem, že vlastně on je viníkem toho rozvolnění. Takže nevím, nejsem si jist,
zda měl se hrát, nechci ho urazit, roli spíše nějakého mouřenína. A zda možná tu roli nechce hrát dál, možná, že to opravdu bylo jeho svobodné rozhodnutí. No a teď jsme v situaci, kdy v čele ministerstva stojí profesor epidemiologie a vakcinologie, říkám-li to správně, člověk, který odborně mnohem způsobilejší pro daný obor. Nicméně člověk, který je objektivně v určitém střetu zájmu, ať se na mě zlobí nebo ne. Ty informace, které se objevily, tak to dokládají a ten střet zájmu se objevil několikrát. Údajně i teď znovu v červnu nějaké nové společnosti, v níž má hrát roli. Je tu petice, kterou už podepsalo přes 10 000 lidí, jak jsem pochopil, což není málo, která na některé tyto věci upozorňuje. Mně třeba nejsou buchy jak sympatické tváře, které té petici dodávají nějakou fazonu, jako je třeba herečka Aňa Geislerová, ale ta fakta, která tam jsou uvedena, tak si zřejmě jsou věrohodná. A já se možná odpoutám od té personální identifikace celého toho problému. Tady se objevily jiné významné informace. Upozorním aspoň na dvě, které možná řada posluchačů zná. První je článek v New York Times, který tvrdí, že testy na COVID-19 jsou sami o sobě, abych tak řekl, předem pozitivní. Přesně řečeno, že když někdo absolvuje ten test, tak má pozitivní výsledek i za situace, kdy sám pozitivní není. Píše to New York Times, no píší to New York Times, tak není to nějaký okresní plátek. Nikdo to nedementoval zatím. No a pak je tu ještě možná výbušnější informace o tom, že Světová banka, OECD a některé další nadnárodní instituce financovaly ve velkém testy a další, řekl bych, náležitosti související s chorobou COVID-19 již v roce 2017. Kolují po internetu dokonce fotokopie příslušných účetních dokladů a byly v tom velké peníze a údajně tam měly být i peníze z České republiky v řádu téměř 200 milionů dolarů. Toto nikdo věrohodně nevyvrátil. Je-li to tak, tak si člověk nutně klade otázku, jak v roce 2017 mohl někdo nazývat chorobu COVID-19. To věděl 2 roky dopředu, že v roce 2019 vypukne taková epidemie, když někteří říkají, že to epidemie není. To vnáší do celého tématu mimořádně závažné momenty. Lidé mají čím dál tím větší podezření. Já jsem hovořil s řadou lidí z venkova, nikoli z toho prstence kolem Prahy. No, řekl bych, lidí s běžným příjmem, s běžným zaměstnáním, třeba ze severočeského, libereckého, ústeckého kraje. A oni mají dojem, že mezi normální řadovou populací narůstá napětí a jakýsi hněv. A když jsem se tázal na co, zda na to, že mají menší příjmy, že jim hrozí sociální nějaké tobogány a podobně, tak ti lidé mi říkají, že snad zatím ani na tohle až tak nejsou naštvaní, že mají prostě dojem, že jsou hříčkou jakéhosi ďábelského podvodu. Tak já to pouze neprodukuji, já nechci se vyjadřovat, do jaké míry to je, či není podvod. Já osobně razím již řadu měsíců a myslím, že jsem to říkal i tady ve vysílání tvého rozhlasu nezávislého Vladimíre, že ať už je to s novým koronavirem jakkoliv, ať už vznikl v laboratoři nebo nevznikl v laboratoři, ať už šlo o únik nechtěný nebo dokonce něco ještě horšího, tak ta pandemie strachu a to všechno kolem toho skutečně budí dojem jakési ďábelské intriky, která má sehrát minimálně 2 nebo 3 významné role. Za prvé, odvést pozornost od skutečných příčin a výniků ekonomické krize. Za druhé, nahrát těm, kdo na tom stavu nouze a deficitu určitých prostředků mají vydělat nehorázné peníze. A za třetí, vytvořit atmosféru, ve které se mnohem snáz dají prosazovat kroky, které by za jiných okolností tvrdě narazily.
A tohle si myslím, že jsou tři momenty, které zatím nikdo nevyvrátil a naopak vývoj posledních týdnů a měsíců jako by jim dával za pravdu, čím dál tím víc. Je příliš brzy na to, abych mohl komentovat detaily toho, proč odešel pan ministr Vojtěch a proč přišel zrovna pan profesor Prymula. Necítím se na to dost kvalifikovaný a informovaný. V tuto chvíli zřejmě za pár dní budeme moudřejší, ale tento širší rámec podle mne nelze zpochybnit. Ano, no, tam jsou už další věci, že ta oxfordská firma, kterou naši sluníčkáři velebili, tak před závěrečným třetím kole testování té vakciny proti tomu covidu, tak od toho odstoupila údajně oficiálně, protože tři lidé z těch tisíců, které dobrovolníků, které testovala, jsou v poměrně vážném stavu. Ovšem v odborných lékařských časopisech se, a to mám z ověřeného zdroje, se objevil fakt, že ten důvod byl naprosto jiný. Když se testuje totiž jakákoliv vakcína, jakákoliv očkovací látka, tak se tu a tam promile objeví lidí, kteří to těžce snášejí. To je i u obyčejném očkování proti tetanu. Já znám případ, že u toho po očkování člověk zemřel, ale jsou to promile. Skutečný důvod té oxfordské firmy je jiný. Oni totiž zjistili, že dělali vakcínu na kmen covidu, který už dávno neexistuje, je zmutovaný a u těch tisíců zkušebních dobrovolných lidí, dobrovolníků, se nevytvořily proti současnému covidu naprosto žádné imunitní látky, ochranné látky. To znamená, že oni dělali za miliony dolarů výzkum na nic. A proto od toho upustili. Oni totiž využívali živé nějaké organismy z opic, prasat a krys. Ty viry nějaké. Ale jenom jim osekali ty chapadla a to těličko jim tam nechali a to dávali do té vakcíny. A vůbec nikdo nevěděl, co to s tím lidským organismem udělá třeba, kdyby i ta imunita se získala proti covidu, co to s tím organismem lidským udělá za 10, 5, 10 let. Naproti tomu ruský Sputnik 5 používá lidský materiál z lidského genomu, a navíc není živý. Tam to byly živé kultury. Tohle to není živá kultura. A má ty účinky testovací mnohem lepší. Už také má, například z Indie objednala u ruské firmy ten Sputnik 5 300 milionů dávek. A Kanada a další státy objednávají ten ruský. Jenomže u nás vzniká problém. On totiž dělá výzkum, Josefe, americká firma, myslím, že se jmenuje Merck, nebo tak nějak, která jede na stejné bázi jako ta oxfordská firma. A ta zatím měla zpoždění. A ta zatím neohlásila, že ustupuje. A my teďka nevíme, my lidé, kteří by se nechali, já teda ne, ale nechali vakcinovat, zdali se nenacpe nám sem ten zbytečný, neúčinný, ta vakcína z té Ameriky, i kdybychom tisíckrát chtěli tu ruskou, toho Sputnika 5. A takže já osobně se proti tomu covidu, ale já se nenechal očkovat ani proti chřipce, já se očkovat nenechám. Tak to jenom jako doplněk k tomu. Vladimír, si krátce mohu ještě navázat. Souhlasím s tebou, těch otazníků, místy docela zlověstných, kolem horečné přípravy vakcín, zejména teda směrem západně od nás, je příliš mnoho. Z druhé strany jsem i já četl několik docela sarkastických komentářů, které se posmívají snaze vylíčit Rusko jako zemi příliš zaostalou na to, aby mohla vyhrát závod s časem ve vývoji té vakcíny.
A všechna seriózní stanoviska k té ruské vakcíně jsou skutečně, zdá se, velmi povzbudivá. No a třetí poznámku, kterou si nemohu odpustit, paní doktorka Peková, což je zřejmě jedna z vůbec největších kapacit v daném oboru u nás, přeci neváhala už někdy na jaře říci, že při hlubším rozboru toho viru lze dokázat, že nemohl vzniknout spontánně, že musí být výsledkem nějaké laboratorní manipulace. A ejhle, krátce na to, co si paní doktorka dovolila toto říci, je vystavena jakémusi stíhání za domnělé finanční delikty, přičemž ten kontext je takový, že ona nemohla být žádným ve firmě, kde k ní mělo údajně dojít, byla v pozici zaměstnance a nikoli nějakého řídícího pracovníka. Čili i to zapadá do mozaiky, nad níž si člověk prostě nutně klade docela zásadní otázky. Ano, můžu potvrdit, paní doktorka Peková to říkala u mě v rádiu o tom umělém původu toho viru a vysvětlovala taky, jak to bylo. Já jsem s ní hovořil, v pátek to byl týden, docela dlouho. Ona nechce teďka právě kvůli té hysterii proti ní, aby jí zavřeli ústa, tak ona není ten typ rváče, jako je paní inženýrka Vitásková. Takže ona říkala, že si velice dobře popovídala u nás v rádiu. Až to všechno, ten hon na ní pomine, takže je ochotná to zopakovat, ale teďka v současné době, že se vyjadřovat nebude. A takže ona to o tom umělém původu hovořila už před časem tady u mě na rádiu. Teď bohužel nechce. Ale Josefe, vrátíme se k původnímu tématu. Stejně tak, jako se o koronaviru šíří všelijaké fámy, všelijaké polopravdy, někdy i dokonce lži, tak toto se šíří celá desetiletí o člověku Josefu Vissarionoviči Stalinovi, který, a ty to víš přesně, tu citaci Winstona Churchilla, já to řeknu zkráceně, od dřevěného rádla, kdy takovej převzal stát, ho odevzdával jako jadernou velmoc. Takže něco o tom to vypovídá a ta pravda o Stalinovi snad někdy po čase skutečně vyjde na povrch světa, protože nejdřív se z něj dělal kult, potom byl od éry Chruščova nenáviděn, teď je tady u nás a vůbec na západě pomlouván a přivšítán jako vložený démon. Jaký vlastně byl podle tebe Josef Stalin? Tak to je pozvánka do diskuze na dlouhé téma. Ty mě určitě budeš potom přerušovat otázkami, abych nemluvil 2 hodiny v jednom kuse. Stalin samozřejmě nebyl žádný pán Bůh, ani nad člověk, ani nic takového, ani on sám o sobě nikdy netvrdil. A byl někdy i rozpačitý z toho, když někteří kariéristé vydávali za koryfeje a používali podobných nadnesených prostě pojmů. Mezi nimi mimochodem na jednom z předních míst právě Nikita Sergejevič Chruščov. Stalin převzal zemi v mimořádně obtížné situaci a nesl břemeno největší odpovědnosti 31 let. Od roku 22, kdy byl zvolen generálním tajemníkem strany, až do roku 1953, kdy za docela podivných okolností zemřel. Dnes většina ruské společnosti hodnotí Stalina výrazně kladně, což je změna velmi dramatická od dob, kdy v Rusku byl u moci Gorbačov a potom Jelcin. A je pozorodné, že i mladá generace se víc a víc přiklání k tomuto hodnocení. A nejčastější odpovědí u té nejmladší generace je, že to byl dobrý manažer. To je velice výstižné. On byl dobrý manažer. Oni to vidí takto, tak se jaksi neutrálně mimo nějaké ideové souvislosti. On, když za války se sešel s Alexandrou Kolontajovou, známou sovětskou diplomatkou, mimochodem
předtím členkou různých frakcí, které byly v podstatě proti němu, ale on nezanevřel ani nějak a využíval jejich schopnosti, ona byla velvyslankyní ve Švédsku. Tak když se rozcházeli v Kremlu někdy v roce asi 43 nebo 4, tak říká, víte Alexandro, já až jednou zemřu, tak na mě bude nakýdána strašná špína. Ale vítr nakonec tohle všechno prostě nad mým hrobem rozfouká. To byla docela prorocká slova. Ty jsi citoval Winstona Churchilla, ten jeho, jeho citátů je několik a nejpozorovnější je jeho projev z prosince 1959, kdy už byl velmi starý pán a byl lord, byl že, členem, za zásluhy byl členem horní sněmovny jejího veličenstva a přišel do dolní sněmovny a pronesl u příležitosti nedožitých 80. narozenin Josefa Vysarionoviče Stalina pozoruhodný projev. A v něm jednak uvedl onu formulaci chytlavou, okřídlenou, že převzal zemi s dřevěným rádlem a změnil v atomovou velmoc. Ale uvedl tam spoustu jiných pozoruhodných věcí. Z hlavy budu zhruba reprodukovat takto. Říká, ano, byl to člověk, který musel jaksi používat tvrdé ruky, ale Rusko by za tak krátkou dobu do pozice mocnosti, která rozdrtila hitlerovskou agresi, prostě jinými cestami to nebylo možné. Byl to člověk, který, cituji dále volně Churchilla, který byl nadán mimořádně vysokou inteligencí. Během několika vteřin, jak říká Churchill, se vždy zorientoval v samotné podstatě jakéhokoliv tématu, které přicházelo na pořad v průběhu těch jejich jednání. A pak tam uvádí ještě jeden moment, který je svým způsobem docela symptomatický. Říká, že když se sešli na konferenci v Teheránu a v Jaltě, tak když vstupoval do místnosti Stalin, do té jednací, tak říká, my jsme buchví, proč všichni vstali, teda s výjimkou samozřejmě Franklina Roosevelta, který chudák nemohl. My jsme vstali, nikdo nás k tomu nenutil, ale jaksi síla jeho osobnosti nám nějak zavelela, že máme vstát, když vstupuje do místnosti. Mm, ano. Což je pozoruhodné od člověka, který byl nadán mimořádně silným egem, a to Winston Churchill, to je o něm notoricky známo. A jestliže on toto přiznává, tak je to pozoruhodné. Charles de Gaulle o Stalinovi řekl, krátičce po jeho smrti, že Stalin se rozplyne v dobrém slova smyslu v budoucnosti. Ne rozplyne, ale projeví, či já si nepamatuji přesně to sloveso, ale chtěl tím říci, že z jeho smrtí to nekončí, že to dílo, které jak si on vykonal, bude žít dál jaksi nejenom na půdě tehdejšího Sovětského svazu, ale i mezinárodní měřítku. Doba, kterou za které stál v čele Sovětského svazu, byla mimořádně krutá. A nebyla krutá, protože by ti, kdo provedli říjnovou revoluci, chtěli za každou cenu někoho vyhubit terorem. To jsou hloupé žvásty, prostě alibistické žvásty, které mají umýt ruce agresorům a řekl bych původcům roztodivných intrik a provokací a tak dále. A já jsem rád, že i v České republice znám řadu přemýšlivých lidí, včetně několika bývalých signatářů Charty a podobně, kterým víc a víc dochází, že bylo vlastně velikým štěstím, že v tom sporu ve 20. letech po Leninově smrti, kdy se rozhodovalo kudy dál, nakonec ten střet vyhrál právě Stalin a lidé kolem něj, to je Molotov, Kaganovič a další, protože oni byli stoupenci v zásadě velmi civilizované cesty, nikoli oné trockého šílené koncepce, že buď vyvezeme revoluci na bodácích do zahraničí, anebo klidně, ať sovětský režim padne. To dochází víc a víc lidem, s kterými já jsem v nějakém spojení. Já jsem rád, že to tak, že k tomu postupně docházejí a probírají se, řekl bych, zmrákot oné takzvané destalinizační demagogie, která, jak si správně řekl, vládne nebo má navrch už od vlastně poloviny 50. let, což je téměř 70 roků. Že? Ano. 75 roků. Stalin dokázal věci, které opravdu jako, těžko lze zpochybnit. Stál v čele mocnosti,
která rozdrtila hitlerovskou agresi. Agresi, v níž se kromě Wehrmachtu a SS a všech jejich Sonderkommanda podobně účastnili armády celé řady dalších zemí. Jenom ze Slovenska, nechci slovenské přátelé urazit, to bylo 50 tisíc vojáků. 90, já jsem četl teďka poslední ty informace, tak těch slovenských vojáků tam bylo 90 tisíc. Možná pak i 90. Ano. V tom červnu na roku 41 vyrozilo na východ prostě 50 tisíc. Dvě velké divize, rychlá a zajišťovací. Vyhrál tu válku, Sovětský svaz tu válku vyhrál, vyhráli za cenu velkých obětí a nesl to břemeno prostě i za jiné. Tři roky tu frontu, klíčovou frontu prostě držel on a musel zvrátit vývoj války a tak dále. Nemohl by toho dosáhnout, kdyby se za předchozích 10 let nezměnil právě z oné země s dřevěným rádlem ve velmoc, tehdy ještě ne atomovou, ale ve velmoc, která dokázala už během druhého a hlavně třetího roku války přečíslit agresora nacistického, na kterého pracovala celá okupovaná Evropa. I v produkci tanků, děl, ale vojenských letadel. To byl gigantický výkon. A takový výkon se nerodí nějakým spontánním úsilím, že se lidé dohodnou. To musí mít, někdo musí mít nějakou koncepci a obrovskou schopnost podobné věci zorganizovat. Dělali to lidé z toho stalinského vedení, ano. Ale oni měli šéf a ten se jmenoval Josef Stalin prostě. Čili to je zcela nesporné. Ale já se k tomu dostanu z opačného konce. Ta doba byla složitá, byla strukturovaná. Došlo i k věcem, které jimž dojít nemělo. Nikdo to nepopírá. Ale ten mimořádně militantní, soustředěný útok na osobu Josefa Stalina, jeho cílem vůbec není jenom samotný Stalin. Stalin konec konců nežije a co o něm všechno budou povídat, prostě dobře, tak jeho se to už osobně netýká. Je to útok na, řekl bych, samou podstatu onoho velkého zvratu, který představovala říjnová revoluce, její schopnost se udržet a jít dál, pomoci, řekl bych, celému mezinárodnímu společenství porazit Hitlera a prosadit obrat doleva po druhé světové válce v Evropě, který se velice pozoruhodně projevil prostě i v naší zemi. Ten útok je veden na osobu Stalina a ve skutečnosti je veden na celý tento, řekl bych, historický obrat 20. století. A takhle to třeba vnímat. A ten útok sleduje ještě jeden cíl. Dnes, kdy popravdě řečeno radikální opozice, radikální levice po tom, co s ní spáchal Gorbačev a jeho Kamarila, je nepoměrně slabší a i ideově vyprázdněnější, prostě často zmatenější, než byla kdykoliv v minulosti. A nálepka stalinisty a stalinismu a tak dále je stigmatem, které má umlčet každého, kdo si neplete levicovou politiku s tím, že máme agitovat za gay parades a za genderové vrtochy a za klimatický alarmismus a podobné prostě otázky, které nás odvádějí od samé podstaty levicové politiky. Čili v kostce zhruba tak, mluvím už příliš dlouho, pojďme možná ke konkrétnějším otázkám. Tak půjdeme. Často je na talíři, a píšou to i naši písáci mainstreamoví, že Stalinovi na účet padá 30 milionů lidí, kteří umřeli na Ukrajině hladem. Ono to je úplně jinak. Já jsem se dozvěděl, že to bylo za prvé následkem dlouholetého sucha a neúrody, že to postihlo nejenom Ukrajinu, ale postihlo to část Polska, Bělorusko, no tak to byl tehdy Sovětský svaz, ale i Slovensko, Maďarsko, Bulharsko. A i tam umírali lidé hlady, protože se neurodilo. Tam jsme se dozvěděli i skutečný počet těch mrtvých. Ale ono to má všechno trošičku jiné pozadí. Pepo, mohl by si posluchačům osvětlit to druhé pozadí? Mám teďka na mysli ony rozkulačené kulaky, kteří se dostali řízením osudu jako správci těch obilných sil, které... Ano.
Tak já předešlu jednu informaci, která Mleckého možná šokuje. Jedním z největších tajemství, tam, kde vládne tzv. Mainstream, je počet lidských obětí hospodářské krize v kapitalistickém světě od konce 20. a v první polovině 30. let a i jmenovitě ve Spojených státech. Seriózní analýzy dokládají, že ve Spojených státech zemřeli hlady a s vysílením a tak dále několik milionů lidí za té krize. A je známá epizoda, kdy veteráni první světové války, zoufalí a hladoví, táhli na Bílý dům a byla proti ním vyslána armáda. Té jednotce velel mimochodem Patton, tehdy ještě ne generál, ten samý Patton, který je uctíván jako modla při známých slavnostech v Plzni vždycky v květnu. A povel, jímž zatlačili, na jeho základě zatlačili ty zoufalé veterány první světové války od Bílého domu, zněl Nahé šavle. Ano. V americkém vojenském, řekl bych, slovníku v rámci jaksi vojenských předpisů existoval, nevím, jestli ještě dnes, povel Nahé šavle. Tak posluchač si jistě domyslí, co to je použít nahé šavle na bezbrané veterány první světové války. Pokud jde o oběti, tak oběti stalinismu, to je takové chytlavé téma. Solženicin ten dokonce vystoupil s tím, že chvíli bylo 61 milionů. Ano, ano. Nedokážu si představit, kdo by toho Hitlera porazil. Ruské ženy jsou sice velmi plodné, ale že to byly, kolik dětí by museli. A jak a kdy, jak by to stihli. To jsou prostě totální nesmysly. A pokud jde o tu Ukrajinu, ano, tak tehdy byly nepříznivé, ano, klimatické a navazující podmínky, zdaleka nejen na území Sovětského svazu. To za prvé. Za druhé, podobné problémy jako na Ukrajině samozřejmě byly i v Ruské federaci, v Bělorusku, čili v dalších tehdejších svazových republikách. Není pravda, že někdo schválně trestal Ukrajinu, nevím teda za co by ji trestal, tím, že jako ji uložil hladomor, jak oni to nazývají. Ba dokonce, já jsem četl autentické dokumenty, kdy Kreml, tedy zpravidla osobně Stalin, když viděli situaci na Ukrajině, tak vědouce, že tam jsou i určité vlivy jaksi nacionalismu a protisovětské averze, tak nechal předisponovávat obilí z jiných částí Sovětského svazu, především z Ruské federace, na pomoc Ukrajině. Konkrétně z Donbaska. Tak a ty si zamířili k něčemu jinému. Ano, probíhala tam kolektivizace a Ukrajina je úrodnou zemí, má spousty černozemí a člověk se diví, proč tedy na Ukrajině byl, kdybychom dali za pravdu těm, co říkají, že tam byl jaksi ještě větší hladomor než kdekoliv jinde, tak proč, když tam je tak úrodná půda. Těch příčin bylo několik, ano, takzvaně antistalinská opozice, především Trockij a jeho lidé, ale nejenom, i ta pravicová jaksi skupina, děsila sovětský venkov tím, že bude-li probíhat kolektivizace, takže v podstatě přijdou o všechno a zemřou hlady. Tak někteří křečkovali obilí a kšeftovali s ním a podobně, bývalí různí, jaksi bývalí lidé, jak se tomu říkalo někdy. A pak tam byl jeden faktor, který zná poměrně málo kdo. Černozem je příliš náročná při orbě, tedy ještě předtím, než na sovětský venkov nastoupili masivně traktory. A jestliže normální půdu nečernozemní oblasti ten pluh utáhne bez problému koník, tak v té černozemní oblasti bylo třeba jako tažný dobytek užívat voly. A v Rusku není velká tradice v sovětském, na celém sovětském území, včetně Ukrajiny, jak si koně chápat jako potravu, že koňské maso jíst a tak dále. To je jenom největší nouzi. Kdežto vůl, pochopitelně, to je hovězí, které ano, které jak si je tam součástí potravních zvyklostí. A na Ukrajině došlo pod tímto tlakem opozice k masivnímu vybíjení těch volů. Takže když následujícího roku bylo třeba zorat a zasít, tak v podstatě chyběly tažné jednotky.
To se lidem zatajuje, protože to by rozbilo hned několik mýtů. Zaprvé o tom, jaký dáreček pro celý Sovětský svaz byl Lev Trockij a jeho kamarádi. A za druhé, jak to bylo vlastně, proč v černozemní oblasti, kde je větší úrodnost a tak dále, proč i tam skutečně byl problém s dostatkem potravin. A já bych ale chtěl zdůraznit ještě jednu věc, o které se mlčí. Na území Ruské říše, Ruského impéria před říjnovou revolucí se hladomory střídali jednou až dvakrát za 10 let pravidelně. Ty hladomory měly za následek často miliony mrtvých. Těžkosti, které Sovětský svaz měl, včetně tedy jeho ukrajinského části, na prahu 30. let byly poslední takovou vážnou krizí, která se už nikdy neopakovala. Že právě kolektivizace dokázala zavést moderní velkovýrobu a zvýšit produktivitu zemědělské produkce. A pak do toho vstoupil ještě jeden faktor, který jsme, myslím, už jednou ve vysílání také vzpomínali. Sovětský svaz potřeboval obrovské množství zdrojů na nákup moderních technologií na západě, ve Spojených státech a podobně. Takový traktorový závod, největší prostě, který pak vyráběl i tanky, ten dodala firma Caterpillar do posledního nýtu, do posledního šroubu. To prostě v tom spěchu tehdejším příprav na válku, to jinak nemohlo být. A obchodní úvěry byly ze západu Sovětskému svazu poskytovány za velmi tvrdých jaksi podmínek a jen do chvíle, než velká krize propukla i v západních zemích. Pak to prostě ty západní zdroje utěly a Sovětský svaz musel platit tím, co si západní dodavatelé přáli. A velmi, velmi zvláštní bylo, že právě v této chvíli Západ odmítal brát drahé kovy, zlato a tak dále, a žádal platbu v obilí. Ano. A to byl mimořádně vyděračský kousek, na který sovětské vedení z bolesti v srdci nemohlo nepřistoupit. Takže ve finále jedním z klíčových viníků jaksi deficitu potravin, který tehdy skutečně se mnohem projevoval a někde i docela vážně, byla tato vyděračská pozice dodavatelů moderních průmyslových strojírenských a dalších technologií do Sovětského svazu. O tom se zarytě mlčí a tohle téma je třeba otvírat znovu a znovu a věrohodně dokládat, kdože byl jedním z klíčových viníků toho, že skutečně někdy hladověli i malé děti. Já bych jenom k tomu dodal, co říkáš, že když se podíváme na srovnání produkce obilí v těch letech toho hladomoru a v roce 1942 až 3, to znamená v nejhorší období vlastenecké války, tak produkce obilí byla za hladomoru vyšší nežli za té druhé světové války v tom 42. roce. A tehdy žádný hladomor nebyl. A další fakt, který se zamlčuje. Když potom ti zástupci, většinou to byli trockisti, nebo to byli lidé, kteří byli v troštičku napojení na tu kerenského vládu a v podstatě byli protisovětsky zaměření a dostali se nějakými záhadnými způsoby k rozhodování, tak se našlo potom spousta sil se s několika tisíci tunami shnilého obilí, kteří tito lidé schválně nevydávali mlýnům, aby se z toho mlela mouka, ale nechávali to schnít. A na to existují doložitelné doklady, které se dají na internetu najít. Ty, kdo by chtěli, tak si to tam mohou vyhledat. Takže to jenom k tomu dodávám, že produkce obilí v těch největších letech hladomoru v ostatních částech Sovětského svazu byla vyšší než v roce 1942, kdy žádný hladomor nebyl. A druhá věc, žádných 30 milionů, 60 milionů podle Solženicyna. Úředně podle takzvaných úmrtných knih zemřelo hodně lidí, ale nejenom hlady, ale na různé nemoci, na stáří a bylo to v celku 1,3 milionu lidí,
kteří umřeli v tuto dobu na té Ukrajině. Takže mýty o tom, že to byly 10 milionů lidí, jsou vycucané z prstu a jsou to nic jiného než pouhé pomluvy, které mají poškodit jméno právě Stalina. No vlastně s tebou, no, tak je to těžko to váží demagogie. Mrzuté je, že se dala léta honit kariéra i za socialismu, popravdě řečeno, tím, že se tomu do určité míry přizvukovalo. A vlastně to valí znovu a znovu a stává se z toho jakýsi nespochybnitelný kánon. A přitom je to nesmysl, ne snad v tom směru, že by nebyly takové těžkosti. Ano, byly, proboha, nemohly nebýt v tom kontextu, který jsme tady právě popsali. Ale nebyl to žádný záměr, který chtěl někoho vyhubit, to ani náhodou. A rozměr, rozsah těch těžkostí byl nepoměrně menší, než jak se to líčí z těch pozic. Ano, je to tak. A další takový fakt, který ti proti ruští fanatici typu Štětiny a takových dávají za vinu Stalinovi, byly armádní čistky, které stály život například generála Tuchačevského a dalších. Ale i v těchto materiálech se najde odůvodnění. Co by si k tomu, Josefe, řekl k těm čistkám v armádě? Tak to je oblíbená verze Nikity Chruščova, že 37-38 Stalin nechal údajně bezdůvodně popravit asi 40 a půl tisíce vysokých důstojníků Rudé armády. To zní velmi chytlavě a kdo tomuhle uvěří, tak pak uvěří i tomu, že vlastně Rudá armáda byla nepřipravena na pravou války, protože Stalin nechal vybít ty nejschopnější a tak dále. No, existuje jeden přeběhlík ruské vojenské a předtím sovětské vojenské rozvědky GRU, který se jmenuje původním jménem Rezun, a on u nás publikoval i v češtině asi 4 knihy, jedna se jmenuje Akvárium a další. A já si teď nejsem mrzí, že si nejsem schopen vzpomenout na ten jeho literární pseudonym. A tento člověk, ale vzpomenu si snad za chvíli, tento člověk provedl i jeden husarský kousek, který, je-li to v jeho podání člověka, který přeběhl na druhou stranu, tak si myslím, že paradoxně je možná o to věrohodnější. On v 90. letech zavolal generálu Volkovonovovi do Moskvy, což byl vojenský poradce Borise Jelcina, předtím náčelník jedné z klíčových zpráv, hlavní politické zprávy sovětské armády. Já mám doma jeho knihu, která se jmenuje Psychologická válka v originále, tak to je velice razantní politrucký takový spis, tak on prostě to měl, no to byl to vrtichvost prostě takový celoživotní. A tento jaksi dezertér od sovětské vojenské rozvědky se toho Volkogonova ptal, jestli mi mohl zdůvodnit o něch 40 a půl tisíce. A totálně ho zesměšnil, protože mu doložil z veřejně dostupných zdrojů sovětských, všelakých vojenských, historických věstníků a podobně, z čeho se o něch 40 a půl tisíce důstojníků, kteří opravdu opustili svoje posty v armádě a odešli, z čeho se to skládalo. Tak zaprvé, tam jsou tisíce a tisíce důstojníků, kteří jaksi se ožrali a dali nějaký kázeňský vážný přestupky a odešli z armády. Někteří dokonce za to chytili nějakou krátkou basu, ale nikdo je za to nepopravil. Pak tam je skupina, významná skupina lidí, kteří představovali onu generaci sovětských důstojníků, která vyrostla na kavalérii. Oni uměli velet jaksi jízdním armádám a tak dále, ale už nebyli z toho vstřebat to, co vyžadovalo, bez čeho se neobešlo jaksi uspokojivé velení moderním armádám, tankovým prostě, masivní artilerii a tak dále, letectvu a podobně. A ty lidi bylo třeba prostě vyměnit za mladé důstojníky, kteří už prošli takovými vojenskými akademiemi a školami, kde se tohle prostě měli jak naučit.
A pak tam bylo skutečně asi 2 nebo 3 tisíce lidí, kteří se zapletli do různých jaksi, pokusů o řekněme, vojenský státní převrat. To není takhle. A tento Viktor Rezun to doložil do posledního chlapa. On sečetl z těchto položek přesně to číslo, které Chruščov vždycky uváděl, všichni to po něm opakovali, že Stalin nechal zabít a tak dále, vysokých důstojníků. Ten Volkogonov, on to tam popisuje jízlivě, ten Volkogonov byl celý bez sebe a nebyl schopný na to nic říct, protože byl zesměšněn z celou tuhle verzi. A pokud je o ještě závažnější stránku věcí, to není čísi zlovolný výmysl, že v vyšších kruzích sovětské armády byla skupina, která usilovala o jakýsi bonapartistický převrat. A kdo nevěří sovětské dokumentaci, tak si může dát tu práci a seznámit se například s korespondencí vojenského přidělence hitlerovského Německa v Sovětském svazu, který hodnotí znovu a znovu lidi, jako byl Tuchačevský, jako byl Jakir, Uborevič a další ty vysocí představitelé oné skupiny, která nakonec skončila na popravišti. A oni byli skutečně považováni za velkou naději. Německé politické a vojenské vedení je považovalo za velkou naději převratu, který smete Stalinovo politické vedení, chopí se moci a povede Sovětský svaz prostě úplně jinou cestou. Čili to není opravdu nějaká zlovolná legenda, kterou si někdo vymyslel, aby někoho mohl poškodit. A mimochodem takový Tuchačevský byl člověk s mimořádně velkým egem, vedl velmi, velmi sebevědomé řeči vždycky. A jsou známy i epizody, které značně zpochybňují, řekl bych, tu aureolu jeho jako mimořádně schopného velitele. Tak první fakt je nesporný. Byl to Tuchačevský, kdo vedl útok na Varšavu v roce 1920. A nakonec to skončilo velkým fiaskem. V polském zajetí skončilo téměř 100 000 sovětských vojáků. Mimochodem Polsko z nich asi 2/3 vyhubilo hladem a tvrdou fyzickou prací a podobně. A Tuchačevský jako vojenský velitel v tomto případě velmi, velmi selhal a mělo to za následek ústupky, s nimiž se původně vůbec nepočítalo. Přeci Sovětský svaz musel souhlasit s tím Ryšským mírem za podmínek, který pro ně byl mimořádně nevýhodné, pro něj byly mimořádně nevýhodné. A pak je to, jsou to fakta o tom, jakou koncepci razil Tuchačevský ve 30. letech, kdy on chodil například do Kremlu a dožadoval se výroby 50 000 tanků ročně té generace, která zrovna v té době byla. A Stalin ho odmítl, že ať si přestane vymýšlet hlouposti, protože obranná schopnost Sovětského svazu závisí ne na tom, že bude mít všude mraky tanků, které v tu chvíli mohou být už zastaralé, a vyčerpá tím veškeré zdroje, surovinové, lidské, výrobní kapacity a podobně. Ale musí neustále modernizovat tu techniku a mít dostatečnou výrobní kapacitu pro produkci této vojenské techniky i v průběhu války. A nemůže ji vyčerpat. No, odmítl ho velice šťavnatými slovy tehdy s tím. Čili mezi nimi panovalo velké napětí a tato skupina vojenských velitelů skutečně uvažovala o tom, že provede jakýsi bonapartistický převrat, vezme to do ruky a byli velmi zadobře s německou generalitou. Takže pro bezpečnost Sovětského svazu na prahu války to byla opravdu hrozba téměř fatálních rozměrů. Tam padla slova o 5. koloně důstojníků, protože oni se znali, většinou studovali v německých válečných školách, měli velké úzké vazby, tito důstojníci. Ale taky jsme zapomněli ještě na jeden dosti významný segment těch důstojníků a to byli ti staří, vysocí důstojníci, kteří tam přišli ještě z carské armády. A právě proto, že mladá sovětská rudá armáda neměla vyškolené odborníky, tak oni přesluhovali. A ty samozřejmě k
kteří samozřejmě nesměli se zúčastnit na straně bílých v občanské válce. Nicméně to byli lidé, kteří spíš inklinovali proti republikově, k mocnářství, k monarchii, a nemohlo se jim věřit. To je jedna věc. A druhá, ono se také stalo, proč ze začátku války byli Rusové, ruští vojáci, hnáni, v podstatě neskutečně hnáni. Ale ono to nebylo vinou nějaké zbabilosti. Oni tam byli velitelé, generálové, kteří úmyslně dávali takové rozkazy, aby ta Rudá armáda tu obranou linii neudržela. Několik z nich bylo dokonce pro zradu popraveno. Já jsem tam četl, jsem se dočetl, že jeden generál, teď jméno si nepamatuju, dokonce ještě než se objevily útočící německé jednotky, tak on dal rozkaz odhodit zbraně a jít do zajetí, protože si musí zachránit životy. A celá jedna armáda se takhle vzdala. To byly 100 000 lidí, vojáků, kteří byli takhle. Takže není se co divit. K tomu... Máš pravdu, tam byla... To je téma velmi strukturované. Kratit se k těm důstojníkům převzatým od Maťušky cara ještě. To byly lidé, včetně Žukova a další, kteří už byli tehdy za cara v důstojnickém ranku. Ano. A pak také samozřejmě lidé třeba jako Šapoštíkov, což byl velmi schopný náčelník generálního štábu. Mimochodem, což vyvrací legendu o tom, že říjnová revoluce byla podnikem nějakých izolovaných dobrodruhů. Do sovětské armády, zejména od války s Polskem v roce 20, přešla více než polovina důstojníků carské armády. Což je mimořádně koncentrovaný výraz toho, jak země vnímala změnu, prostě, která začala v říjnu, či 7. listopadu 1917. A pokud je o ten začátek války, tak zase Chruščov to líčil tak, že Stalin všechno zavinil, že se věřil Hitlerovi bezmezně a že byl naivní a tak dále. To jsou opravdu mimořádně hloupé pomluvy. Sovětská rozvědka byla velmi efektivní tehdy. Dokázala pronikat k informacím z nejvyšších prostě míst. V Rusku teď vychází desítky a desítky knih, které člověk ani nestačí číst. Ale to, co stačíš učíst, tak je mimořádně zajímavé. A já oceňuji zejména ty, které si dávají až pedantickou práci s vyzdrojováním. To znamená, cokoliv tvrdí, tak to opravdu dokládají z archivních dokumentů, z primární dokumentace. Ne, že to od někoho opsali někde, nebo si to vycucali z palce. A jeden z těch autorů se jmenuje Martirosyan například. Jedna z jeho knih vyšla mimochodem i ve Slovensku v tom nakladatelství, ve kterém vyšel i Bůh synergie od Jiřího Šifrina a Tordem, nebo jak se to jmenuje. A tento Martirosyan vydal knihu Stalin a vnější rozvědka za velké vlastenecké války. A tam dokládá až s pedantickou takovou akribií, že skutečnou příčinou toho šoku v červnu 1941, tou hlavní příčinou, bylo to, že v generálním štábu po odvolání Šapošníkova a bohužel teda nástupu Žukova se vládlo v podstatě za zády politického vedení konceptem mající dvě naprosto fatální slabiny. Za prvé, předpokládala, že hlavní směr úderu bude nikoli na Smolensk a Moskvu, ale jeho západním směrem na Stalingrad, hned na počátku. A za druhé, zakládala konfiguraci sovětských vojsk na koncepci, která tehdy se někomu asi zdála racionální, ale byla to koncepce v podstatě šílená. A sice, že jen co Němci udeří, tak sovětská armáda vyrazí do protiútoku a zatlačí je desítky kilometrů zpátky na jejich území. Jsem pouhý kapitán v záloze, ale i mně je jasné, že nařadit vojska na úpornou obranu je něco úplně jiného, než je nařadit nebo seřadit k protiútoku. Úporná obrana přeci znamená, to ví každý, kdo na vojně byl,
že se vytvoří několik linií obrany, dobře opevněných, a každou z nich bude muset ten nepřítel prolamovat za cenu velkých ztrát, pak se ustoupí další a takhle, takhle, až se ten nepřítel utáhl. Až prostě se mu si vyláme zuby na tom. To, co dělal Kutuzov prostě třeba při útoku Napoleonově. A zatímco má-li dojít k okamžitému protiúderu, no tak naopak ta vojska jsou seřazena velmi blízko k linii doteku, k linii prostě střetu, a tím snáz se jimi prolamovaly ty Guderianovy prostě tanky další a brali je do velkých, jak se tomu říkalo, pytlů, a padaly skutečně statisíce sovětských vojáků do zajetí. A to i tam, kde důstojníci se nedopouštěli takové vlastní zrady, jakou si ty před chvílí prostě popsal. Konec konců, fakt, že je řeč o těch důstojnících, tak ty vlasovci, přeci ty měli taky důstojníky převzaté ze sovětské armády. To nebyl pouze generál Vlasov, jich bylo mnohem víc. Ano. A ti lidé skutečně veleli tak, že nakonec jim nevadilo, jak si přejít na druhou stranu a bojovat takzvaně proti stalinismu a tak dále. Mimochodem, tam se odehrála jedna epizoda, která možná i posluchače rozesměje hořkým smíchem. Tam pracoval jeden ve Vlasově armádě, pracoval jeden sovětský rozvědčík, takový Štyrlic, který se tam dokázal výborně zamaskovat a skutečně měl informace z první ruky. A asi 14 dní poté, nebo 3 neděle poté, co k Vlasovcům přešel jeden plukovník, tak se padla do rukou těch Vlasovců vojenský deník Krasná zvězda, a v tom deníku bylo napsáno, že ho byl právě povýšen na generála. Ten člověk prý málem rozhryzal vzteky. Já nevím, co měl v tu chvíli v ruce, pak mu došlo, že přišel o velkou kariéru, mohl dělat kariéru v řadách sovětské armády, pak to ještě nestačili zjistit, že přeběhl prostě k Vlasovcům. Takže ten začátek války, ale já to uzavřu asi takhle. A Stalin disponoval kromě té vojenské rozvědky civilní jakousi svoji vlastní rozvědkou. Její součástí byla i divukrásná herečka Olga Čechovová, která sedávala vedle Hitlera při těch jeho večeřích, kdy dával čaj prostě a žvanil ty své nesmysly do noci. A i to bylo tykadlo sovětské rozvědky, to je obdivuhodné, co všechno tehdy dokázali. No a tehdy se vědělo, že to bude. A vědělo se také, že nemůže, Sovětský svaz nesmí udělat nic, co by zavdalo Londýnu, Paříži a dalším záminku tvrdit, že Sovětský svaz tu válku spustil sám. Čili ta taková zdánlivě až příliš defenzivní taktika byla prostě dána politickou nutností neumožnit těm, kdo by se mohli snadno stát tichými či otevřenějšími spolupodílníky agrese na východ. Jednu jedinou prostě záminku. Ale těch faktur je tam tohle typu více. Vidím, že je 8. hodina, takže asi to nebudu natahovat, možná si ho vrátím po přestávce. Tak ono, po přestávce se budeme zřejmě zabývat dotazy, protože jich je tady už hodně SMS-kami, ale pokud vyjde čas, tak samozřejmě se k tomu můžeme vrátit. A teď si opravdu dáme 4-hodinku přestávku a po 4 hodince, vážení přátelé, Josefa Skálu, nejenom psát SMS-ky, což činíte v jiném poštu, ale i zavolat. Tak a teď si dáme tu přestávku, Pepo, a ve 8:45 opět naslyšenou se budu těšit. Ano, budu se těšit. A máme po přestávce a já volám Josefa Skálu. Josefe, slyšíme se? Slyšíme se a musím ti říct, že jsem se velmi zasmál nad poslední písní. Pan Fousek je skvělej. Takže ještě jednou dobrý večer. Tobě i posluchačům. A protože máme opravdu hodně dotazů, tak já půjdu rovnou na první dotaz SMSky. Tak jen co se mi to tady otevře, tak teď se čtvrtek, to ne. Tak tady, pane Vladimíre, lék Isoprinosin není v lékárnách dostupný. Od lékaře je recept nemožný, prým to zakázali, Martin Spacova. A to je stará zpráva, ono to je tady.
Pane Skálo, jak získal Stalin prostředky na industrialismus? Prodával obilí a nechal vyhledovět miliony občanů hladem. Stříleli se za klas, díky za výklad. Tak to je právě ta propaganda, která se šíří, a my jsme se to snažili vysvětlit, že to tak nebylo. Dřele doporučuji si nastudovat literaturu, která je věcná a nikoli pomlouvačním esejem. Tak ano, sovětský občan žil v letech industrializace a kolektivizace skromně. Žil skromně. A jako posmívat se tomu, že dřel často 12 hodin denně, aby vybudoval obrovský potenciál, který nakonec pomohl rozdrtit hitlerovského agresora a vrátit svobodu i zemím, jako byla naše, taky z morálního hlediska snad se na mě posluchač nebude zlobit, je tak trošku mimo mísu. Co měl jiného vyvážet Sovětský svaz? Lidi? No co měl vyvážet? Ano, on se tomu Stalin bránil, nabízel zlato, oni to nechtěli právě proto, že věděli, že tam je ta krize potravinová, tak chtěli to obilí, to už jsme říkali. Ale teď tady máme telefonát, takže vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Skálo. Václav Vodráčka z Plzně. A já bych tak nějak chtěl vyjádřit podporu tomu, že pan Stalin byl pan Stalin. A takový ty idioti, který dneska boží, teda jedni na základě Hruščova příkazu bořili jeho nesmyslný pomníky, který on nechtěl v Praze, tak dneska boží pomníky osvoboditelů Koněva a jiných. Prostě to je můj názor. Chcete se k tomu vyjádřit, nebo ne? Díky, hezký večer, nashledanou. Nashledanou. Mohl bych hovořit hodiny, ale protože nás čeká spousta dalších otázek, tak to řeknu velice, velice krátce. Nikdo naší zemi, nikdo za celé dějiny ze zahraničí naší zemi nepomohl tak, jako sovětská armáda, když hnala Hitlera zpátky až do Berlína a do středu Evropy a osvobodila naší zemi. Nikdo nepoložil tolik lidských obětí a nezažil tolik útrap a utrpení jako sovětští vojáci. Cokoliv plivne jedovatou slinu na jejich adresu, je prostě svinstvo, s nímž se slušný člověk nemůže nikdy ztotožnit. Je to tak, když si přečtete opravdu faktickou literaturu, tedy literaturu faktu o druhé světové válce, tak poznáte, že ať tyhleti rusobíci dělají, co chtějí, tak nikdo tento historický fakt nemůže zpochybnit. Největší, co říkáš na to, že ty Štětinové a podobně říkali, že Sovětský svaz vyhrál druhou světovou válku jenom proto, že hnal nesmyslně do útoku miliony lidí. To je další taková hnusoba, nevím, jak to ještě nazvat jinak. Zejména z počátku války ta převaha německá po těch porážkách v prvních dnech a týdnech samozřejmě byla veliká. Byla technická i v tom směru, uvedu jeden detail. V německé armádě dalekohled měli 3-4 lidé na úrovni čety. V sovětské armádě zpočátku to byl velitel roty jeden a někdy dokonce velitel praporu. Člověk nemusí být buchyjaký vojákem, aby pochopil, že když někdo vidí na dálku, kde a jak je rozmístěn protivník, anebo nevidí, tak pochopitelně, že lidské ztráty jsou někdy prostě i větší. Ale tyhle ty žvásty, že sovětské velení zasypávalo hitlerovce hromadami svých prostě lidských těl a podobně, jsou neskutečnou hloupostí. A naopak sovětská vojenská strategie a taktika a vojenské umění se tomu říká. V průběhu války udělal obrovský pokrok. A popravdě řečeno i čísla něco dokazují. Sovětských vojáků padlo v boji
lehce přes 11 milionů. Německých vojáků to bylo kolem 9 milionů. A plus ještě ztráty maďarské, slovenské, italské a dalších armád. Čili kdyby bylo něco pravdy na tom, co říká tohle hloupá pomlouvačná verze, tak by ten poměr musel být jiný. Pravda, z německých zajateckých lágrů se nevrátila více než polovina sovětských válečných zajatců. Kdy tam prostě byli zmordováni hladem, dřinou, represí, prostě terorem a tak dále. Pro srovnání amerických, francouzských a britských válečných zajatců, kteří zdaleka nebyli vystaveni takovým podmínkám, se z německých lágrů vrátilo 98 až 99%. Z pravidla nikoli s podlomeným zdravím. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžeme povídat. Dobrý večer, tady Monika. Já bych vám chtěla oběma poděkovat za hezký pořád. Opravdu se to krásně poslouchá. A já jenom bych chtěla říct, můj otec ze tří dětí a jejich rodiče šli ve 30. letech na Volyň, čili tam asi 15 let, takže jeho sestry se narodily na Volyni, můj táta už tady v Čechách. Ale můj děda měl i bratra a prostě byl nebo bojoval za Rusko, nebo za Českou republiku v Rusku a podobně. A pamatuju si na jeho vyprávění o hladomoru. A říkal, Ukrajinci byli líní, radši všechno sežrali a pak chcípali hlady a žrali se navzájem. Tohle si pamatuju, ty jeho slova. Takže možná to trošku souvisí s tím, co jste vyprávěli, že vlastně sežrali si voly, který by mohli zohorat tu půdu a podobně. Tohle si pamatuju, jako malý dítě si tam to pamatuju. Že byli tak líní, že sežrali všechno okolo a pak sežrali navzájem. No, tak jenom tohle jsem k tomu chtěla dodat. Chci moc poděkovat za toto velice autentického svědectví. Ano, oni sežrali dobytek, který by mohli použít při polních pracích, pak jim chyběl. A také z velké části, s proměnutím sežrali, to, čemu se rusky říká zagatovky a český osivo. Na Ukrajině zoufale chybělo osivo, protože oni ho po té psychoze, o které jsme hovořili, prostě snědli, místo aby ho v dostatečné míře nechali na příští sezonu. Já jsem dokonce viděl dokument, protože vycházím z knihy pana Šifrina, který si na to potom se to zadá, tak to je ty dokumenty, na které se on vždycky na všechny fakta odvolává, tak se to otevře. Byly vesnice, kdy jim ten komisař radil těm lidem, aby nevybíjeli i koně. Protože oni vybíjeli i koně. Jo, ale oni ho zabili koně a protože nebyly ledičky nic, tak ono jim polovina toho koně schnila. Tak zabili jinýho. No a pak neměli čím vorat. Ani ty voly, ani ty koně. Tak, teďka máme tady další telefonát. Dobrý den, slyšíme se? Tak už se neslyšíme. Pán to nevydržel, takže já přečtu další SMSku. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz na pana Skálu. Jak pokračuje restart KSČM? A pokud bude letos v listopadu ona celostátní konference... Ježíš, já jsem to teďka špatně zmáčknul. Tak já ten dotaz přečtu později. Teď jsem vzal telefon, tak nejdřív ten telefon. Dobrý večer. Můžete hovořit? Ano, dobrý večer. Telefonu posluchač Vítěz. Já bych, jestli dovolíte, pár poznámek jenom na doplnění pana Skály. Jo. V podstatě, co se týče toho hladomoru na Ukrajině, je třeba vidět jednu věc, že to nebyl normální hladomor, vy jste to tam vysvětlovali, ale dneska v podstatě se zneužívá tato otázka jako... Haló? My posloucháme vás, ale stížte si rádio. Jo, dobře. Takže v podstatě ten hladomor se dneska zneužívá na Ukrajině pro z hlediska, jako bych řekl, národnostního útlaku ve 30. a 20. letech minulého století. A přitom je to v rozporu s tím, co udělal Stalin, když v roce 1928 jednoznačně upozornil vedení Ukrajinské republiky, že nesmí ukrajinizovat, nebo jak bych to řekl, ruské obyvatele Ukrajinské republiky. Tam docházelo k násilnému, jako bych řekl, zavádění na ukrajinskou národnost ruského obyvatelstva, protože víme, že Ukrajinská republika vznikla jako spojení dvou částí, té západní a východní. Potom ještě jednu poznámku bych chtěl k roku
k roku 36, kdy Stalin dal, to si málo kdo uvědomuje, že Stalin dal tehdy pokyn na vytvoření nového volebního zákona, na základě kterého měli být voleni i nestranici do vedoucích funkcí státu. On de facto tím vytvářel konkurenci s stranickým aparáčíkům a to vyvolalo velký nepříjemný tlak na ně a de facto to bylo i s určitým předzvěstí budoucích represálí. A k těm represálím jenom řeknu takovou zajímavost. Celkově za éru Sovětského svazu bylo 824 tisíc jako lidí popraveno z politických důvodů. Z toho 680 tisíc pouze v letech 37-38 a teď taková třešníka, jenom Chruščových má na svědomí víc než 180 tisíc. Takže pan Chruščov, který prostě se, jak bych řekl, zautočil na Stalina svým vystoupením na sjezdu, tak de facto kryl sám sebe. Jo? A to ještě jako bych chtěl to. A ještě bych jsem poznámku k začátku války. Je tu mýtus, že Stalin se polekal, že se ožral, že se schoval, že nekonal a tak dále. Není to pravda. Stalin během noci 21. na 22. června vydal tři direktivy, které seděl v Moskvě a v podstatě podepisoval. První direktiva se týkala de facto uvedení vojsk do pohotovosti, když měl od rozvědky zprávy, které hovořily o případném útoku Německa na Sovětský svaz. Druhou direktivu, která znamenala, že když už věděl, že už zaútočili Němci, dal direktivu zaútočit proti vetřelským vojskám s tím, že ale nepřekračovat hranice. A poté, co velvyslanec Německa předal v podstatě vyhlášení války, dal pokyn, jako podepsal třetí direktivu, že je možné bojovat i na nepřátelském území. Jenom proto shrnutí toho začátku války. Děkujeme. Zaútočilo 160 divizí německých, z toho 10 rumunských, 3 italské, 17 finských, 15 maďarských a 1 španělská. Takže jenom, aby se vědělo, že skutečně útočila Evropa. To je jenom tak na doplnění. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme. A jenom dodám... Souhlasím, to není otázka. Jako... Ne, to je konstatu. Ta verze, že Stalin se schoval týden, když vypukla válka, opíjel se někde na své dáče a podobně, byla vyvrácena autentickou dokumentací shodou okolností za Gorbačova, kdy začali vydávat měsíční zvaný Izvěstí a CKKPSS, tedy řekněme informace nebo zprávy UVKSSS. A tam byl zveřejněn, což Gorbačovi uniklo, to by se mu jistě nelíbilo, kdyby mohl zabránit, jak tomu zabránil, autentický text knihy návštěv v kanceláři Josefa Stalina od noci na 22. června do konce měsíce. A tam to dokládá naprosto nezvratně, že on trávil v té kanceláři kolem 18 hodin. Ano, ano. Já jenom dodám, že my jsme takových podrobností nezacházeli, že jo? Takže děkuji za upřesnění. A teďka tu ten dotaz, pokud bude v letos listopadu ona celostátní konference a povede se restart KSČM zrealizovat, budete iniciovat rozpad vlády a buď předčasné volby nebo výměnu ČSSD za SPD a prosadit tak spoustu dobrých zákonů, které nám mohou pomoci nejen v nadcházející krizi, nebo alespoň schodit ze stolu nový plánovaný rozpočet na příští rok, pokud bude koalice ČSSD a ANO odmítat škrtat nesmyslné armádní zakázky, inkluzi, podporu nepřizpůsobivých a tak dále. Děkuji za odpověď. Posluchač Michal z Moravy. Moje pozice v tomhle směru je notoricky známá, vyslovil jsem ji i několikrát v tomto vysílání. A nakonec i na velké dobré si o tom hovořil? Nakonec i na velké dobré. Byl by nesmysl otevřít cestu k moci TOP 09 a Pirátům a já nevím, ODS a podobně. Toho přeci levicová strana udělat nemůže. Z toho ale neplyne, že se má schovávat pod křídlem jako oukcapek prostě nynější vládní koalice. Naopak, čím víc země propadá do krize, tím rozhodnější musí být opoziční tlak zleva ve všech otázkách, kde vláda podniká, či naopak nepodniká kroky v rozporu s očekáváním levicové a širší vlastenecké veřejnosti. A pokud je o to, s kým bychom byli připraveni spolupracovat,
Tak já jsem Tomio Okamuru navštívil v jeho kanceláři, když se ta vláda dávala dohromady. A řekl jsem mu, Tomio, já teď půjdu za Vojtěchem Filipem, řekne mu, že my dva jsme názoru prostě, že je třeba jít za Andrejem Babišem a říct, dobře, tak třeba si vládni sám, dobře, ale my budeme tě podporovat za těch a těch podmínek, protože my dohromady dokážeme vytvořit podstatně energičtější, efektivnější tlak opoziční na vládu, než vrtkavá sociální demokracie. Tomio, až přijde někdy do vysílání, tak předpokládám, že to potvrdí. Nestalo se, stalo se něco jiného. Okolnosti teď nebudu s nimi zdržovat. Tak je to jasné, hovořil si o tom už několikrát a my ti v listopadu budeme držet palce, zvláště proto, že podle posledního výzkumu veřejného mínění agentury Kantar by se do parlamentu, ten výzkum se týkal parlamentních voleb, nikoli v krajských, tak KSČM za tohoto vedení by se do parlamentu už nedostalo. Mají pod 5%. Takže pokud v KSČM je put sebezáchovy, tak by tam měli dát člověka tvého ražení, aby se KSČM opět do parlamentu dostala, protože já jsem přesvědčen, že levicová strana v parlamentu má své opodstatněné místo. To určitě, díky za kompliment. Tak, další telefonát. Dobrý večer, můžeme si povídat. Tady Petr, já jsem už do pořadu s panem Skálou, který ho zdravím, volal, já nevím, je to asi 3 týdny, nebo 14 dní. Já nebudu se nějak opakovat, vlastně tenkrát jsem nadhodil, že jsem jako ruskýho původu částečně, můj pradědá nebo rodina pocházela z Donů, aby to donští kozáci. A můj, jenom velmi stručně řeknu, jak to, a chtěl bych se na krátkou otázku, můj pradědá byl popraven roku 1937, že zřejmě byl jako bohatší kulák a nějak já to úplně přesně nevím, ale zřejmě Stalin jako neměl ty kozáky a asi nebyli příliš jako in v té době, asi zřejmě byli spíš procálští nebo něco. Děda se dostal sem přes Turecko, s generálem Wrangelem a zbytek rodin byl většinou poslán do vyhnanství do Komi a do Kazachstánu. A z té Komi se mohli pak za Chruščova vrátit. Jako pak jako to bylo. Já bych volný. Jenom poprosil o tu otázku. To je otázka, takže já jsem se chtěl zeptat, jaký byl vztah Stalina jako s donskými kozáky a proč si myslíte, že to takhle jako ta moje logina, že takhle jako dopadla, nebo jaký mohl být důvod. Tak dobře, děkuji, budu poslouchat rádiu. Ano, děkujeme, naschranou. Naschranou. Já samozřejmě nemohu znát konkrétní příběh předka tohoto tazatele, takže to ať se na mě nezlobí, ale pravda je vždycky konkrétní, jak říká už velký Hegel. Ale on sám uváděl, že jestli jsem ho správně poslouchal, nebo jestli jsem mu správně rozuměl, že ten jeho předek bojoval jaksi pod velením generála Wrangela. Generál Wrangel velel jedné z armád, které šly sovětské moci po krku, a to velice krvavě. A teď nevím, jaká byla role toho předka. To za prvé. Za druhé, pokud je o donské kozáky, tak doporučuji si přečíst epochální dílo Michaela Šolochova, Tichý dom. Tam je přeci velice plasticky popsáno, jak došlo k, řekl bych, diferenciaci v řadách kozáků, jak někteří dokázali bojovat za sovětskou moc a proti cizí intervenci a tak dále, jiní bojovali na opačné straně. Šolochov to popisuje s neuvěřitelnou plasticitou a otevřeností a podobně třeba Michail Bulgakov prostě v Bílé gardě a tak dále. To byla dramatická doba, velmi obtížná a možná ještě jednu poznámku, abych nezdržoval. Pro Boha nepřipisujme každé rozhodnutí soudu o tom, jestli kdo má být popraven nebo nemá, Josifu Vissarionoviči Stalinovi prostě v Kremlu. O tom rozhodovali nějaké asi místní orgány a předchozí tazatel tu připomněl velice správně jednu věc,
že největší represe nastaly poté, co byla přijata nová sovětská ústava v roce 1936 a Stalin, Molotov a jejich okolí chtěli prosadit volební zákon, mnohem demokratičtější, to znamená, že by kandidáty mohli navrhovat i, co já vím, odbory, jejich svazár Mosoviach, i mládež, ženská organizace a pracovní kolektivy a podobně. A nikde nebylo psáno, že by musel ten, koho nominoval územní orgán komunistické strany, že by se musel stát tím či oním prostě poslancem. A Chruščov a spousta dalších proti tomu rozpoutali zběsilou kampaň, navštěvovali Stalina v kanceláři po skupinách a znovu pokřikovali, že hrozí velká kontrarevoluce. Stalin s Molotovem na poslední chvíli ten svůj zákon vzali v podstatě zpátky a vrátili to tam, kde to bylo do té doby v podstatě, protože viděli, že by to v tom ústředním výboru strany prohráli právě s lidmi, jako byl Chruščov, kteří se panicky obávali, že by se mohli velmi snadno nedostat do nejvyššího sovětu a do dalších prostě těchto orgánů. Tím pádem by jejich kariéra mohla taky velmi brzy skončit. Čili bylo to i o této souvislosti, která se zamlčuje. A dnes naštěstí i moderní je novodobá poslední generace ruských historiků velice detailně dokáže zmapovat. V tomto případě je to několik stran, několik set stran v tlustém životopise Josefa Stalina od historika Žukova, což není ten maršál, to je úplně jiný Žukov. Já jenom dvě připomínky. Ono, Stalin se s Molotovem dohodl a odvolali ten návrh toho, té nové ústavy, kdyby mohl navrhovat, dneska bychom řekli dnešní terminologii, spolky by mohly navrhovat ty své kandidáty i nestraníky. 10 minut před ukončením schůze toho komisariátu. Takže 10 minut opravdu na poslední chvíli. A druhá poznámka, jak se mohl sovětský režim dívat na kozáky, když oni si v době po Velké říjnové revoluci, tak si založili celkem, teda pokusy to byly o dva kozácké státy, nezávislé na Rusku a bojovali proti ústřední moci. I to je pravda, Vladimíre, ano. Takže takhle to je, tam opravdu, a taky na druhou stranu tam byli někteří kozáci, kteří se stali skvělými válečníky, protože se přidali na stranu Sovětů a byli dobří. Tak mám tady další dotaz se SMS-kou. Martin se ptá, zdravím, Svobodné rádio, kdy uděláte pořad o Karlu Marxovi a Bedřichovu Engelsovi? Máme to v plánu, určitě se to včas dovíte na našem programu. To chci potvrdit, už jsme o tom s Vladimírem hovořili a velmi, velmi se na ten pořad těším a věřím, že budou i spousty dotazů posluchačů. Takže pozorně sledujte program Svobodného rádia a abyste o ten pořad nepřišli, protože ho opravdu máme s Josefem Skálou v plánu. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana doktora Skálu. U přístroje je Pepek z Podolí, zvaný též Skalní Skálovec. Já bych se měl dotaz telegrafický a ten bych formuloval jako Stalin, jeho rozhodnutí a stěhování národů a etnických skupin, které je také používáno dnes jako důkaz Stalinovy diktatury. Já předem děkuji za odpověď, děkuji za velice krásný pořad. Doufám, že pan doktor Skála bude častějším hostem a že to na podzim dopadne všechno dobře a strana půjde pod jeho vedením do nového boje. Děkuji a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Já děkuji jmenovci z Podolí, Pepkovi, já jsem taky Josef, má vždycky příjemné poznámky a zajímavé otázky. Uvedu jednu epizodu, abych nezdržoval. V Povolží žila spousta Němců za sovětské moci ve 30. a 40. letech. Když vypukla válka, Stalina a jeho okolí napadla
napadl takový test. Oblékli skupinu výsadkářů do nacistických uniform ukořistěných a vysadili je do venkovského prostředí, kde žili ti polští Němci. A byli to výsadkáři, kteří uměli německy a tak dále. A teď sledovali, co se bude dít. Zda sovětské obyvatelstvo německého etnika půjde masově jak si hlásit sovětské moci, že tady přišli diverzanti, anebo jestli se stane pravý opak. No, on se stal z velké části pravý opak. Která velmoc, která armáda by nechala, řekl bych, za zátylku bojujících divizí takovouhle pátou kolonu? Žádná. Tak se vždycky spolští Němci byli z velké části odstěhováni prostě úplně někam jinam. To se týkalo i některých jiných etnik. Nebyla v tom žádná zlá vůle, nebyla v tom žádný pokus o genocidu, nic na ten způsob. A teprve za Gorbačova, když se obracelo z hůru nohama téměř vše, tak najednou prostě i vůči Tatarům a jiným, kteří se také zachovali docela problematicky tehdy, se ten výklad někdo obrátil a byly z toho vyvozeny i kroky. Jak si pokud o návrat a tak dále. Čili takhle to bylo. Já jenom k tomu pro pana Pepka, k tomu stěhování Ukrajinců, jestli měl na mysli o tom Hladomoru, ano, Stalin ty Ukrajince, kde říkám, 7 let pořádně nepršelo, bylo neskutečně špatné klima, tak a netýkalo se to jenom Ukrajiny, to už jsme tady říkali, týkalo se to velikého kusu světa, tak jim nabídl a stěhoval je do míst, kde pršelo a kde bylo úrodno, kde by mohli znova v podstatě začít budovat. A navíc jim ještě odpustil veškeré daně a dostali nějaké příspěvky od státu, ne veliké, ale dostali na vybudování těch nových kolchozů nebo těch nových svých zemědělských podniků. A potom, když se počasí uklidnilo a na Ukrajině zase začalo pršet, tak tito lidé dostali nabídku od úřadu sovětů, zdali se chtějí zase přestěhovat zpátky, ale přestěhovala se jich zpátky už jenom asi 1,5%. Ti zbylí už si tam zvykli a už tam nechtěli jít. A tak tam museli, aby tu úrodnou Ukrajinu, kde už zase pršelo a ty klima bylo normální, tak aby mohli obhospodařovat, tak tam dali nabídku, aby tam šli podhorské národy, které servaly o živobytí na naprosto neúrodných místech, kde se toho moc pěstovat nedalo. A tito lidé toho využili a šli tam. Tak takový jsou fakta a jsou dohledatelná opět na internetu. Taková jsou fakta podle tehdejších zachovalých dokladů těch úřadů a jsou, říkám, teď, od, jak říkal pan Skála, jsou odtajněna. Tak k tomu, asi jenom tohle. Chtěl bys tomu něco, Pepiku, dodat ještě? Já myslím, že máš svatou pravdu. Docházelo k masivním pohybům i prostě etnik, ale tam člověk musí pochopit to, co dnes známe logicky jenom z druhé ruky. Když se připravovali velké útočné operace sovětské armády, tak v prostoru několika kilometrů za těmi armádami prostě byl ten terén dočasně úplně zbaven civilní populace, včetně starých babiček, které prostě byly stěhovány dočasně někam jinam, protože německé zpravodajské služby a podobně pochopitelně vysazovali do toho bezprostředního zázemí armád svoje zvědy, agenty a tak dále. A armáda, která má na starosti takové gigantické válečné operace, se nemůže zdržovat tím, že bude posuzovat každého konkrétně, jestli dělá pro druhou stranu nebo nedělá. I toto bylo součástí těch operací. Dnes tyto dějiny v podstatě už mladší generace vůbec nezná a proto se jí to všechno jeví úplně jinak, než to bylo ve skutečnosti. Protože to je vysvětlováno účelově proti. Tak, tak. Další dotaz. Zdravím Svobodné rádio a jeho posluchače, včetně váženého hosta. Navrhuji pojmenovat ruskou vakcínu proti COVID-19 na vakcínu maršála Stěpanoviče Koněva. Zdraví Jirka z Varů. To je hezký nápad.
nevím, řeknu to někomu ze svých ruských přátel, třeba se to někde ujme, ale aby se nelekli lidé. Možná, že bychom tak mohli té vakcíně říkat u nás v České republice. To jo. Kde jsme se zbavili, teda my ne, ale víme, kdo prostě vystěhoval hanebně pomník maršála Koněva, tak možná, že bychom jim to mohli vrátit. Takhle. Jinak na druhou stranu světoznámé jméno Sputnik jako první předmět ve vesmíru. My pamětníci se na to vzpomínáme, když nám v rozhlase tehdy pouštěli to pípání. To byl úplně první předmět ve vesmíru. Tak to je také, ale to je hodně světově známé. No a je to už pátá šarže té vakcíny, proto Sputnik 5. Ano, máš pravdu. Já byl malý kluk a Gustav Brom složil během 24 hodin a nahrál píseň Dobrý den, majore Gagarine. Ano, ano, vzpomínám. A dokonce i Martin Dukát má někde v archivu, já ji tady bohužel nemám, tak já se podívám a pokud bych ji tady měl, tak bych ji na závěr toho dnešního pořadu zahrál. Tak ale říkám, nevím, musím se podívat. Dobrý večer do studia. Jaký máte názor na zboření pomníku Stalina na Letné? Jako dítě si na tento pomník pamatuji, protože jsem bydlel v Pařížské ulici a zažil jsem jeho demolici. A co říkáte na to, co za hrůzu tam stojí nyní, tedy metronom? Dnes si myslím, že tam měl radši zůstat Stalin. Děkuji za odpověď. Josef nyní z Kolína. Nechci dlouho zdržovat, bylo by to i tohle na zajímavou debatu. Zvláštní je a příznačné je, že jeden z, teď nejsem schopen si vybavit jeho jméno, z významných našich architektů a teoretiků architektury se nedávno, myslím v Lidových novinách nebo kde to bylo, vyjádřil v tom směru, že Stalinův pomník nebylo třeba bourat. Že byl velice pozoruhodnou pamětihodností a on se vyjádřil i velmi příznivě o jeho, řekl bych, sochařských kvalitách nebo uměleckých kvalitách. Ten pomník byl dostaven, pokud mě paměť nešálí, v roce 55, to znamená těsně před tím Chruščovým projevem na 20. sjezdu a podobně. Tím se dostal, několik měsíců po svém dostavění se dostal do této hloupé pozice s celým, řekl bych, Josefem Stalinem a zbořen byl, pokud se nemýlím, v roce 61 po 22. sjezdu KSSS, kdy Chruščov ještě si přitvrdil muziku, pokud o ty inkviziční žvásty o Josefu Stalinovi. Já si na ten pomník taky pamatuju jako malý kluk, no celá ta obalzoborecká taková kampaň proti Stalinovi samozřejmě velmi ublížila všemu, o čem je hnutí naše, o čem jsou vlastenecké síly, o čem jsou vzájemné vztahy s Ruskem, s tehdejším Sovětským svazem. Pověst člověka, který se vepsal hluboko do srdcí našich lidí jako velitel, vrchní velitel našich osvoboditelů, byla najednou zhanobena seriálem neskutečných pomluv, úplně idiotských často, a pak se bořily pomníky a podobně. To samozřejmě rozkolísalo, zpochybnilo i velké hodnoty. Stát se to nemělo. Já si pamatuju, že taky jako malý kluk jsem se ptal táty, co to je za pomník a on říkal, to nic není, to je fronta na maso. Tak se tomu prej tehdy říkalo. Ale jinak jenom taková malá perlička, oni ten pomník nemohli, já se to pamatuju, já jsem to četl v novinách, oni ho nemohli zbořit, oni museli použít velmi silných dynamitových náloží, aby ten pomník vůbec rozbourali. No a co se týče toho metronomu, co by tam mělo stát jinýho? No, Vladimíre, to snad nevyžaduje dlouhý komentář. Právě. Jestliže místo sochy pomníku člověku, který se zasloužil o světodějné průlomy, postavili jakousi štangli, která se kymácí, ale seba tam, nebo kymácí dodnes. Nekymácí, většinou to stojí ještě navíc. To stojí. A přišel s tím muž, který byl absurdním dramatikem a ještě absurdnějším politikem, jímž už většina českých hospod dávno pohrdá, tak si myslím, že ten kontrast je víc než křiklavý.
No právě, proto jsem říkal, že to nemá ani cenu o tom hovořit, protože ten metronom, kdykoliv jedu okolo, tak stojí. Ani nejsou schopni, aby to se kinklalo, jo. To by tam radši neměli dávat vůbec nic. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer všem. Občas si koupím i Halo noviny. Poprosím proto vás, pane Skálo, mimo jiné rád vaše historické glosy poslouchám, o komentář k následujícímu. Cituji z 18.9.2020 pana Leo Luzara, člena HV, nevím, co to je HV. No, on je poslancem, Leo Luzar. No, ano, vím, že je poslancem, ale zákony, nevím. Ten říkal, zákony jsou pro občany. Občan může dělat cokoliv, co mu zákon nezakazuje, ale úředník by měl dělat pouze to, co mu zákon dovoluje. Neměl by uplatňovat selský rozum. Úředník tu od toho není. Zákon by podle něj měl jasně definovat podmínky kontroly a úředníci by se tím museli řídit. Ale pokud do zákona dáme, že se má uplatňovat úředním postupu selským rozum, tak s tím zásadně nesouhlasím, dodal Luzar. Dle mého pozoruhodné vnímání zákonodárství a života vůbec. Ale možná se mýlím. Děkuji a omluva za délku dotazu Marian K. ze Severní Moravy. Tak, Pepo. Tak já myslím, že zákony, je to trošku asi opravdu pomotáno. Zákony jsou od toho, aby je úředníci respektovali se vším všudy. A zákon, každý zákon vždycky má, říká se tomu, duch a literu. Ta litera, ten text samotný, vždycky může, řekl bych, postihnout daný výseč objektivní skutečnosti jenom do určité míry, jinak by to byl nekonečný román, prostě rozepsaný do posledního detailu. A proto to musí být něco, čemu se říká duch toho zákona, smysl, poslání, záměr a tak dále. Selský rozum nevím, v jakém poměru má být, ale já bych si troufl tvrdit, že právě ten duch a tedy i jeho výklad očima normálního člověka, hlavně zájmu normálního člověka, je přeci závaznou, řekl bych, závazným kontextem, závazným základem aplikace toho zákona, tím spíš rukama státního úředníka. Já bych jenom dodal, že pan Leo Luzar zřejmě vycházel ze starého římského práva, kde se hovořilo o tom, vztahu k zákonu, že stát, to znamená úředník, smí dělat pouze to, co mu zákon explicitně dovoluje a občan nesmí dělat pouze to, co mu zákon explicitně zakazuje. Souhlasím, no to taky je samozřejmě. Samozřejmě, a to asi měl pan Luzar na mysli. Tak další dotaz. Pavel Hamous se ptá, dobrý večer pánové, dnes na ČR Plus v jednom rozhovoru uvedl biochemik Jan Konvalinka. Cituji, schválené vakcíny máme 5, bohužel 4 čínské a 1 ruskou. Co vy na to říkáte, pánové? Ptá se pan Pavel Hamous. Já nejsem vakcinolog ani epidemiolog, už jsme se o tom bavili v první části pořadu. Snaha vytvořit zdání, že ta ruská vakcína je a priori špatná, sleduje krom jiného i samozřejmě komerční cíl, protože ti, kdo se na trhu uplatní s tou svojí vakcínou, na tom vydělají obrovské peníze. A já skutečně omlouvám se, já tohle nedokážu posoudit. Spíš si kladu otázku, zda vakcíny z jiných teritorií opravdu nesledují cíle, o níž se píše spousta pochybností a někdy tvrzení na internetu, včetně jakéhosi očipování nás všech a neskvůli možností vstupovat do genetických informací a nějakým způsobem modifikovat lidský organismus a tak dále. Nikdo to zatím nevyvrátil, tak nevím. Já bych chtěl zdůraznit jinou věc. Sovětská medicína v tomto oboru pochopitelně vyrostla z desítek let studené války, kdy druhá strana připravovala mimořádně zákeřné formy biologických prostě útoků, zbraní a tak dále. A sovětská medicína
se v tomto směru dostala velmi daleko a je tedy svým způsobem mnohem připravenější na vývoj a produkci podobných vakcín než celá řada jiných zemí. Tak já bych k tomu jenom dodal, k těm čínským nevím, ale v podstatě o tom, že to ta ruská vakcína Sputnik 5 je opravdu založená, já už jsem o tom hovořil, já to krátce zopakuji, na lidském genomu a je to mrtvý, kdežto ty oxfordská firma to dělala ze zvířecích, stejně jako americká firma. A takže svědčí o tom, že o ruský Sputnik 5 je ohromný zájem ve světě. Už jsem říkal, že 300 milionů dávek objednala v první fázi Indie, dále Kanada a jsou tady další státy, které mají o tu ruskou vakcínu zájem. O těch čínských vakcinách jsem takhle podrobné informace nezískal. A tyto informace o té ruské vakcíně mám od jednoho mého kamaráda lékaře, který to čte v anglických odborných lékařských časopisech, které nelžou, nemají k tomu důvod. Tak k tomu asi. A jinak je to samozřejmě všechno směřováno do nenávisti k Ruské federaci a já mám, Josefe, takový dojem, že oni tu nenávist k čemu ruskému tady záměrně rozšiřují proto, abychom potom šli radostně do té války, až ji rozpoutají s Ruskou federací, protože oni vědí, že Slovan proti Slovanovi nešel ani za první, ani za druhé války. No, to by bylo jaksi nejhorší ze všeho, ale Vladimíre, já si myslím, že ta demagogie, ta psychóza děsivá, operující často s úplně idiotskými verzemi a argumenty, že nás má vykopat takový příkop mezi námi a ruským národem a ruským státem, aby až bychom my někdy si potřebovali pomoci, a to doba může přijít velmi rychle, vstřícným, konstruktivním postupem vůči Rusu, v ekonomice, v dodávce energií, prostě ve spoustě sfér, kde si můžeme navzájem pomoci, kde si my hlavně můžeme pomoci férovým, konstruktivním stavem v Ruské federaci, aby to prostě už nešlo. Abychom byli o to nesvéprávnější přívěsek těch mocností západně od nás, které s námi vždycky zacházely jako s nástrojem a když přišlo do tuhého, tak nás klidně hodili na pospas jako v Mnichově roku 1938. Takže to je cílem a nemusí se to týkat i toho nejnebezpečnějšího vůbec prostě vývoje, tedy že by došlo k válce, ale i spousty jiných situací, které nutně za ekonomické krize budou přicházet. Poslední otázku. Dobrý večer, která se tam vejde do dnešního vysílání. Dobrý večer, pane Skálo. K těm článkům v New York Times a na Aeronetu, který si na tom bude honit triko. Položil si někdo otázku, kdo těm nemocem a křovinořezům dává jména a ty číselné řady? Ví to někdo vůbec? Jedná se o stejnou nemoc a jelikož to mnohonásobně zmutovalo, nemáme se bavit v jiném názvosloví? Kdo to tedy pojmenovává? Kdo je k tomu oprávněn dnes a dříve? Tím nespochybnují překrývání ani brutální zneužití. Těch zpravodajských her operativních dle vývoje a nálady obyvatelstva tam může být nespočet. Jsme opravdu na správné straně nebo jsme oběti četných manipulací? Každopádně úroveň společnosti se pozná dle úcty ke starým a ohroženým. Nebylo i toto součástí nechutných her nás vzájemně rozeštvat? Zdravím vás a díky za práci. Petr S. z Větkase. No, 9. hodina se blíží, takže já musím telegraficky. Určitě je cílem nás rozeštvat. Určitě je cílem nám sugerovat nějaký prapodivný obraz úplně všeho. Ale pokud hovoříme o té konkrétní otázce, to znamená dokumentaci, kterou se podařilo najít v, řekl bych, v databázích Světové banky, OECD a tak dále,
tak to, co já jsem viděl, tak tam je použit pojem COVID-19 v dokumentaci z roku 2017. Ne tedy SARS, ne tedy nový koronavirus, nebo tak, ale COVID-19. Přímo. Takže to, ať se na mě nikdo nezlobí, to vyvolává mimořádně zlověstné otazníky. Jak mohl někdo v roce 17 vědět, že bude nějaký COVID-19? Proč se to jmenuje jenom COVID? Prostě jmenuje Ausgerech hned COVID-19. Tím se naznačuje, že tedy je to jaksi nákaza, která vypukne v roce 19, nebo co jiného se tím tou číslovkou 19 má říci. No, asi právě ten... Vysvětlení nemám. Já taky ne, ano. Taky jsem si to říkal a říkal jsem, že to je podle roku, kdy to má vypuknout. Ale ještě poslední připomínka a potom tvoje reakce. Už v roce 2017 nebo 2018, teď si nejsem jistý, ale dlouho před vypuknutím té aféry ve Wuhanu, tak jsem četl, myslím, že to bylo v létě roku 2018, v médiích, mainstreamových našich médiích, články o tom, jak je nebezpečné používat elektronické cigarety, protože ve Spojených státech okolo města Fort Detrick je několik případů úmrtí na plicní problémy kuřáků e-cigaret. Až teprve po vypuknutí toho ve Wuhanu, tak se zjistilo, že ve Fort Detrick byla výzkumná laboratoř biologických zbraní amerických, kde se zjistil únik do kanalizace a proto byla zavřena a výroba a výzkum přenesena za miliardy dolarů, z dotací miliard dolarů právě do Wuhanu. A dokonce tam psali o tom, že některé z těch obětí, a nebylo jich málo, exhumovali znova důkladně se znalostí covidu prohlédli nebo pitvali nebo zkoumali a zjistili, že ti lidé neumírali vůbec na žádné elektronické cigarety, ale na ten COVID-19. Tu verzi zná Vladimíre, ano, četl jsem ji v amerických médiích. Nikdo ji zatím nebyl schopen vyvrátit. Včetně toho, že ten Fort Detrick mimochodem poté, co provedl nějaká nápravná opatření, tak se znovu stal někdy loni, pokud se nemýlím, nebo možná letos už, ten čas si přesně nepamatuji, klíčovou, řekl bych, laboratoří, kde se na podobných otázkách pracuje znovu. Ano, letos. Tak a kromě toho problesklo i s velmi seriózními médií, že celý hrozen laboratoří a poloprovozu a tak dále v dané sféře Spojené státy rozmístily po několika bývalých sovětských republikách, včetně Gruzie, Azerbajdžánu a těch takzvaně chudších zemí, které bývalých sovětských republik, které za takzvaného postkomunismu velmi schudly. Takže tam mají desítky podobných prostě laboratoří. Jedna z největších je v gruzinském hlavním městě, ano. Tak. Tak, vážení přátelé, s Pepou Skálou se strašně krásně povídá, ale už máme 9 hodin 5 minut, takže se musíme rozloučit. Josefe, já ti děkuji, že jsi přijal naše pozvání, děkuji ti i za velmi fundované povídání a budu se těšit na příští pořad, který budeme věnovat tedy Karlu Marxovi a Bedřichu Engelsovi. Já děkuji za pozvání, Vladimíre, děkuji za příjemné a zajímavé otázky od posluchačů a moc se na tento pořad těším, protože si myslím, že drtivá většina posluchačů po více než 30 let nic zajímavějšího o těchto dvou moudrých vousáčích vlastně neslyšela, možná ani nečetla. Takže se do toho pustíme s velikou vervou a moc se na to těším. Tak já jsem tady hledal v archivu hudebním toho Gagarina, já ho tady nemám, takže si ho tam budu muset dát na příště, ale za to tady mám pěknou písničku Ček, Šmejd, Kalousek. A tak si pustíme. Hezký večer. Hezký večer, Pepo, a dobrou noc. Taky tak.